asi převtělení, reincarnation. Převtělení, reinkarnace, převtělování, stěhování duší. Takže je prostě reinkarnace. Převtělit se, převtělovat se, znovu se vtělit do koho čiho. Reinkarnovat se prostě. Kouzlo reinkarnace, reinkarnační kouzlo vyžaduje dostatečné množství many. Jaffaios perchament. Pergament. V závorce kůže ovce či kozy upravená k psaní. Tak to je pergament. Takže Jaffaili in pergament. Jaffail byl muž nebo žena, takže prostě Jaffails pergament prohlídnout. Prdele, zase to nepřečtu. Tohle písmo posraný. Pergamen. Into the most powerful book of all the universe. For a moment. Takže into the most powerful book of all the universe, do té nejvíce mocné, do té nejmocnější knihy celého vesmíru, veškerého vesmíru, of all the universes, všech vesmírů, do té nejmocnější knihy všech těch vesmírů. Takže do té nejmocnější knihy všech těch vesmírů. Plunged my gaze. Zabořit můj pohled, nebo co to? Upřený pohled, nebo? To vlastně neexistuje. Vrazit, strčit, co kam. Ponořit. Takže for a moment I plunged my, to bude gaze. Takže to je nějaký divný. Na moment já ponořil můj pohled from the book of
Gaze. Gaze, zírat, hladice, upřený pohled. Upřený je v závorce, prostě pohled nebo upřený pohled. Takže do té nejmocnější knihy všech vesmírů na moment já ponořil můj upřený pohled. From the book of note I stole this secret, a magical spell to transfer the soul. Z té knihy of note to ne note I stole this secret. Zkaz, zpráva, poznámka. Z té knihy, poznámek. Já ukradl toto tajemství. Magické kouzlo k přesunu té duše. Pro přesun duše. Přesunutí duše. Takže Jaffiles pergament. Pergamen. V závorce kůže ke psaní, nějaká upravená kůže ke psaní, by vypadala jako nějak papír, nebo prostě kůže ke psaní, nějaká pergamen. Si tak pak najdu ve wiki nějaký ty definice, popis pergamen, co je to pergamen. Popis pergamenu. Takže do té nejmocnější knihy všech těch vesmírů na moment já ponořil můj pohled. Z té knihy poznámek já ukradl toto tajemství, tohle tajemství, magické kouzlo k přesunutí té duše, pro přesun duše, nějaký magický kouzlo pro přesun duše. Use this spell near the one you wish to take. Použij tohle kouzlo blízko toho jednoho, kterého si ty přeješ vzít, vezmout. And instantly your soul, his body will occupy. A instantně a okamžitě tvá duše jeho tělo bude okupovat, obývat. You must have a sufficient level of mana. Ty musíš mít dostatečnou úroveň many. For to steal a soul requires an aura. Proto ukradnutí nějaké duše vyžaduje auru. Požadovat. Použij tohle kouzlo blízko toho jednoho, kterého si ty přiješ vzít a instantně tvá duše, jeho tělo bude obývat. Ty musíš mít dostatečnou úroveň many pro ukradnutí duše. Many. For to steal a soul requires.
You must have a sufficient level, ty musíš mít dostatečné množství many. Jelikož ukradnutí duše, neb ukradnutí duše vyžaduje auru. Aura. Nějakou auru.